Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jako každý druhý pátek, je pan Joe Doležal z LA. Pane Doležale, vítejte a přeji vám dobré popoledne nebo předpoledne a u nás dobrý večer. Dobrý večer přeju vám všem i svých pět posluchačů teda. Máme tady 5 stupňů, respektive 25 stupňů Celsia. To jenom říkám tak trošku vás pozlobit, vy tam máte teď větší horko než my tady, že? Ne, dneska jsme měli, naštěstí jsme dneska měli taky 25 stupňů, ale na zítřek a na neděli hlásí zase 37. Aha, tak to jo, to jsem nevěděl, protože dneska tady výjimečně byly zprávy, kde strašili horkýma vlnama, protože v údajně ve Francii mělo být 45, nový rekord. Ano, 45, přes 45. 45. Ano, ale nás to čeká už zítra, my jsme tady měli ve středu jsme tady měli příšerně, tady jsme měli 37, někdy 38, u nás tady bylo 37,5, je to hrozné. Ano. A včera to bylo asi 34 a dneska se trošičku to zmírnilo, měli jsme, říkám, asi 25, což bylo příjemné. Ale na zítřek už zase hlásej 37 a víc, takže se zase ohřejeme. Já vím, no, ale já doufám, že je lidem jasné, že tohle všechno je uměle dělané. Hmm. To není jako v žádném případě naturální změny. Můžete se podívat na ty mapy povětrnostní. To jsou všechno proudy, které jsou, myslím, vzdušní proudy, které jsou uměle usměrňované jednak chemtrails a jednak vlnovejma zbraněma ze zdola. Takže samozřejmě o co oni se snaží, je, aby mohli vám říct teď po létě, no vidíte, je to nesnesitelný, musíme s tím něco dělat, musíme začít proti tomu bojovat. A jak teda budou bojovat, že udělají nový daně, takže klimatické, aby mohli bojovat s klimatickýma problémama. Že jo? Takže to je hlavní účel. Ano. No. Ono, jak jste říkal, ty zbraně klimatické, to je ten systém HARP, o kterém jsme už tady také hovořili. Ano, to je právě to, co jsem říkal, to jsou ty vlnové zbraně. Ano. To jsou jakoby antény, které jsou, já nevím, je jich tam třeba okolo 1000, 2000 antén na pozemku a ty postupně vydávají, ne postupně, ale najednou vydají signál a změnějí ten vzdušný proud směrem, kterým oni chtějí. Ano. A samozřejmě pomocí těch chemických zbraní, to znamená chemtrails, potom někde můžou způsobit záplavy, jako se to děje dneska, myslím, zrovna je to v Rumunsku, bylo to v Turecku, dneska je to, myslím, jsem čet zrovna, co tady proběhlo ve zprávách, že v Rumunsku mají obrovské zátopy. No, takže na jedné straně máte ve Francii rekordní heat waves, neboli tepelné vlny, a na druhé straně o kousek dál v Rumunsku, to je jako pro nás v tom rozměru, tak máte zase deště a povodně, že jo? Takže určitě lidi musí vidět, že to není samo sebou. No, přesně tak, není to samo sebou a vidíme taky, že jak neustále se tady prohánějí ty letadla a vypouštějí ten chemtrails, i když ti naši pšinovníci, papaláši a politici tomu nechtějí věřit a tvrdí, že jsou to jenom ty kondenzované páry. Ona o tom měla přednášku u nás paní profesorka Strunecká. Já jsem se s ní chtěl spojit, ale ona říkala, že až na podzim, že si chce odpočinout, takže snad na podzim tady budeme mít odbornici. Jo, dobře. Ono, já víte, já, je to sice hezky poslouchat odborníky a mít takzvaně odborníky na určité věci, ale
u této záležitosti, speciálně chemtrails, to lidi můžou vidět na vlastní oči, aniž by jim kdo co řekl. Protože tady platí taková zásada. Když začnou takzvaně kropit, tak za dva dny, přesně trvá to dva dny, někdy jenom jeden, ale většinou dva dny, než dojde k obrovský změně počasí. To já můžu tady, no vy ostatně taky, ale u vás je tím, že je tam daleko větší letadlový provoz, nežli je tady, když já jsem uvelej, tady je taky, ale není to tak evidentní, jako je to u vás, tak tam můžete vidět ty stopy po chemtrails furt. Ano, že jo? Ano, téměř každý den. Ano, kterým směrem jdou ty stopy, tak tam jsou buď to záplavy, anebo naopak heat waves, neboli tepelné vlny. Což byla dneska, jak jsme říkali, v té Francii. Ona ale paní Studenská právě tvrdí, že to takhle dělají. Ona je na naší straně. Ta má tam vědecké podklady. Takže ano, to bude ono je to zajímavé. Důležitý, víte, ale já už jsem tak trošku s těma odbornýma posudkama, samozřejmě je to výborný, protože ona to může zdůvodnit a veme technické parametry a tak dále a tak dále. Takže to je dobře, ale na druhé straně, když si vemete tu historii těch různých posudků, jako tady už se dávají posudky vyloženě na vyžádání, to znamená, máte víc peněz nežli ta druhá strana, tak si necháte udělat posudek od univerzity, nebo si vemete univerzitního profesora, aby vám vysvětlil, proč to takhle a takhle funguje. A lidi samozřejmě mají otevřenou pusu a věří tomu, protože je to univerzitní profesor, i když zpravdu to nemá co společného. Víte, to je přesně to též, pane Doležale, jako s tím novým... Víte, ono je tady vedro a já snad budu mít... budu nastydlej. Jako je to tady s tím 5G. Já jsem tady přečetl před časem asi 35 nebo 45 světových kapacit vědeckých předtím varovali, ale i zase další jiné kapacity to bagatelizovali, že to není nic tak špatného a přitom ti proti, co to, ti vědci, kteří proti tomu protestovali, abychom si nedovolili rozvinout to 5G, tak ti tvrdí, že ty vlny dokážou změnit myšlení, že dokážou změnit povahu člověka a že v podstatě se ten člověk stává loutkou v těch pár lidech, kteří to budou technicky ovládat. Takže takhle ono to je, jsou tam protichůdné názory a jsou zaštiťovaný taky vědeckýma kapacitama z jedné i z druhé strany. Tak komu věřit, pane Doležele? No, rozhodně normální lidský logice, to jsem vždycky já tvrdil. Jakmile je něco příliš moc preferovan nebo vysvětlovaný lidem, tak je to vždycky lež a nějaký podvod. To samé jako ve vaccination, očkování, že jo, dětí. Ano. O tom jsem taky moc krát mluvil. Tady dokonce v Kalifornii teď vyšel nový zákon, že u vás už to asi je, že děti školou povinné, který jdou do základní školy, tak musí být o očkování. A to samé vlastně platí teď, jak se uváděl ten příklad s tím 5G, neboli 5G. O tom už jsem mluvil asi, já nevím, rok nazpátek a tak dále, co přijde a to teď přichází. To ne, že bych byl tak mimořádně inteligentní, ale protože čtu, tak se dozvídám různé věci. A hlavně to konzultuju na spirituální úrovni s různýma kapacitama a nejen kteří hlavně nejsou vědci, protože vědci, takzvaní vědci, jsou uplatitelní. Ano, to máte ano. To samé jako herci, vědci, to je ta samá svoloč, abych tak řekl. Víte, u toho 5G to je jednoduchý. Teď já nevím, jestli jste slyšeli, já už jsem o tom kdysi mluvil, co nastane, ale je to i v souvislosti s CERNem a zároveň je to můžu teď vlastně vám říct, abyste to zaregistrovali taky. Povídejte.
asi před 14 dněma vypustili 12 000 satelitů. Vím. A to byly právě, to jsou ty satelity, které budou, nejen ty samozřejmě, ale hlavní, které budou pokrývat vzdušný prostor nad zemí a budou přenášet ten signál 5G. Je to údajně z důvodu lepšího přenosu internetu. Samozřejmě to je bullshit. Zrovna tak, teda lež, zrovna tak, jako byla lež, když začali s telefonama, kdy mohly být telefony na bázi, které jsou teď, to znamená mikrovlný, anebo mohly být družicový, satelitní. Teď samozřejmě oni to zkombinovali, když si zjistili, co je lepší, jestli tam nebo ta strana, tak zjistili, jakým způsobem narušejí nejvíc nejen lidskou psychiku, ale i zdraví. To je další taková zbraň, kterou budou používat, myslím tím 5G, k vymýcení lidí, o kterých oni tvrdí samozřejmě, že je přebytek. A chtějí docílit těch 500 tisíc milionů, který mají údajně být, nebo mají zůstat na zemi, jenom žít. A v tom, víte, ono je to trošku jinak. Protože je to mikrovlnné záření, tak ty potřebují zářiče mít kvůli kvalitě a tak dále, dost blízko sebe. Já nevím, v jakém vzdálenosti, ale já to vidím třeba tady a u vás to taky vidíte, to jsou takový ty zářiče, který jsou na sloupech a ty předávají to záření dál. Ty mají přebrat právě ty signály z těch družic a předat je právě na ty zářiče a ty zářiče potom budou napájet takzvaně naše telefony. Co už dělají teď, ale že tohle má být daleko lepší, to tvrdí lidem. Já jsem shodou okolností jsem si přečetl taky zajímavý článek teď nedávno, že na Praze 2 budou mítit stromy. Jo, na Vinohradech a v okolí. Což je taky zajímavý, protože součást toho, aby tato 5G dobře fungovalo, tak musí být pokud možno nerušené přenosné prostory mezi těma vysílačema a samozřejmě mezi vysílačem potom a tou družicí. Ale je to z důvodu samozřejmě jiných a to kvůli tomu, že budou daleko zhubnějíc působit a na druhou stranu, když se zbavějí porostu a zeleně a tak dále v těch městech, tak to bude mít daleko zhoubnější a větší účinky. Tady teď byl zrovna nedávno, asi je to 3 neděle na zpátek, soud, kde škola soudila právě kampani, která už provozuje to 5G, z vysílačů a jelikož byl vysílač asi, myslím, říkali do 200 metrů od školy, tak 20% těch žáků dostalo rakovinu. Tak právě proto to začali zkoumat a zjistili, ono je to evidentní, ale zjistili, že to má na svědomí právě ten vysílač, ten přenosný vysílač. Takže no a samozřejmě já jsem tenkrát říkal, to plní nejen tenhle ten účel toho přímého záření, ale zároveň plní účel, možná se to bude zdát směšný, ale to už jsem taky říkal před rokem, že pomocí chemtrail se ovlivňuje nejen, dejme tomu, počasí a lidská psychika, ale zároveň se implantuje takzvaná třetí DNA, DNA do lidí. Máme dvě, že? A tohle to je třetí, která zůstane jakoby, vstřebáváme ji pomocí dechu, že to dýcháme.
nikde víc, nikde míň, ale samozřejmě oni si na to dali čas, tak aby to dostal snad pokud možno každý, to třetí DNA do pomocí dýchání do těla, a ta se postupně bude aktivizovat. A čím se právě bude aktivizovat, je právě ty paprsky 5G. Jo? O tom můžeme někdy udělat třeba pořád, je to velice zajímavý. A já vím, zní to trošku jako pohádka, ale jak se ukazuje, ona nic není pohádka. A nakonec já bych řekl, že k tomuhle tomu 5G vám řeknu asi, jak to bude probíhat do budoucnosti. Tak to je, že řeknou, že ten 5G neboli 5G je, až budou mít všechno splněn, to, co chtějí mít splněn při použití toho 5G, bude takzvaný internet všeho. Jo? Nebude už 5G, ale bude internet všeho. A internet všeho je, že vlastně z těch družic, těch satelitů, já jim říkám družice, co lítají a krouží okolo Země, který pokrajou vlastně celou Zem, že nebude úniku, tak budou už budou protože pomocí těch vysílačů budou ovlivněný různý, dejme tomu domácí prostředky, spotřebiče. Ano, spotřebiče, promiňte, ano, výborně, spotřebiče, nebo i žárovky, jako máme ty šetřivé žárovky. A ty potom převezmou roli těch zářičů. Jo, protože oni počítají samozřejmě s tím, že se o těch zářičích dovíme a že lidi začnou, až uvidí a začnou umírat ve větších množstvích, takže se tomu, že je budou muset v zájmu lidí a lidskosti zrušit. Takže s tím se taky počítá do budoucnosti. Víte, tolik asi k tomu. Je to pane zajímavé. Doležel, je to zajímavý. Pane, já jsem o tom taky slyšel, že to bude u tyhle ty 5G, že budou v každé mikrovlnce, v každém elektrospotřebiči, který bude používat člověk v domácnosti, takže to bude. Ale víte, co říkají ti odpůrci, třeba chemtrails, že to přece padá na všechny, i na ty politiky, i na ty papaláše. Ano, to je pravda. Že ty papaláši by proti tomu nic nedělali, když mají tu moc, aby se nechali otravovat? Víte, většina těch takzvaných papalášů, o kterých my mluvíme, to nejsou nějaký chytrý lidi, aby jsme se rozuměli. Herci, režiséři, který u vás působí do politického dění, to nejsou chytrý lidi. To jsou lidi jako všichni ostatní, respektive ještě bych řekl, nejen jako všichni ostatní, ale jsou slabomyslní, ale čím jsou ovlivněn u nich, jsou ovlivněn penězma. To znamená, že jsou chamtiví, včetně současných politiků. Takže já myslím, že oni nemají zaprvé proti tomu nic, aby se jich zbavili, zrovna tak jako nás, a jenom ty lidi si to neuvědomují. A za druhý samozřejmě, když máte, dejme tomu nějakou nakažlivou nemoc, kterou oni pustí mezi lidi, tak už mají dávno vyvinutý imunizace, mají vyvinutou imunizaci, že vědějí, jak se proti té nakažlivé chorobě chránit. A já to předpokládám, že to zrovna tak bude u tohodle takzvaného ozařování chemtrails, jako máte iodán proti třeba rozdávali při výbuchu nebo rozdávat atomové bomby. Takže je iodán. Samozřejmě, a já tomu 100% věřím, i když to vypadá, že než to nastane v plném slova smyslu, jednak je jim úplně jedno, jestli nějaký politici nebo tyhle papaláši, jak oni si myslejí, umřou. To je jim úplně jedno. Oni budou jenom rádi, protože se zbavějí, protože oni nejsou ty, kteří tomu vládnou. Abyste si mysleli, že jsou jako vyloženě, oni jsou ďábelský, ale oni neberou lidi jako lidi. Oni to berou jako řízení, celkové řízení, jako dřív dělali války třeba. No. Tak
tak vlastně vymýcení těch lidí oni berou jako potřebu k tomu, aby ta zem, kterou oni považují za živou, a já tomu věřím, že živá je, tak aby se zbavila toho, co na ní, to už není symbioza, to už je vlastně špatný host na té zemi, jak se říká, tak aby se jí zbavila. Že? A pro ty lidi, kteří budou důležitý pro ně, určitě mají tyhle ty antidody, antinody, který protijedy takzvaně, který se je z toho dostanou. To je můj názor na to. Půjdeme na trošičku do jiného soudku. Já nevím, jestli jste viděli u vás ve Spojených státech, u nás tady běžely videa, ale asi ano, protože to bylo na YouTube, když se setkala, teďka dvakrát měla veřejné vystoupení Angela Merkelová, jednou to bylo v těch vedrech, to měla s novým ukrajinským prezidentem Zelenským a teď to měla zase po druhé s někým, když se uváděla do funkce novou ministryní spolkové vlády a v obou případech ta Angela Merkelová trpěla neskutečným třesem. Ona se celá třásla, neovladatelně třásla. Ruce, obličej, celé tělo jí vibrovalo. A oni to vysvětlovali, že byla dehydrovaná. A já jsem dneska četl vyjádření lékaře, který říkal, že oni tvrdí, že je zdravá, že to není žádná nemoc ani Parkinson, ale ten lékař, co jsem dneska četl to jeho vyjádření, tak on říkal, že sledoval velmi pozorně oba dva ty záběry a že to Parkinson je. Že to jsou typické případy Parkinsona, který samozřejmě ta ataka, ten záchvat přichází, když ti lidé jsou dehydrovaní, protože oni při tom Parkinsonu netrpí pocitem žízně a málo píjí. Co si o tom myslíte vy? Lžou nám, anebo opravdu ta Merkelová má Parkinsona? No, jako můj osobní názor je, že samozřejmě lžou. Jako ve všem v podstatě lžou. A obzvlášť to, co se týče politického dění. Víte, to je jako, já tomu říkám spíš, že je to spirituálního původu, tohleto, co se s ní děje. Je to třeba taky trošku k smíchu, ale jestli si pamatujete si třeba na Clintonovou. No, ano, ano, to víte, že... Jak dostávala při politickém dění různý záchvaty a smála se, neměla čemu, koukala, jako když něco letí, přitom nic neletělo a tak. Taky se o tom jako se zmínili, protože se museli zmínit, protože to zachytili kamery, tak to je i v případě té Merkelové. Ale ty důvody tam jsou spirituální, dle mého soudu a dle toho, čemu věřím já. To není jenom zdravotní. Tomu se říká jako doba zúčtování satanistům. Protože všechno má svou karmu a ty lidi třeba už jsou tak mocní, jako byla Clintonová a měla být 100% zvolená prezidentkou, že ta karma, protože lidi nebo politický cokoliv, ty do toho nevidějí a nevědí, jak přerušit tu moc toho kterého člověka, tak nastoupí karma. A to bylo v případě Clintonové a teď se to, dle mého soudu, děje právě Merkelový. Merkelová, rozumíte, jako ty bullshity, že co nám se snaží vykládat, že je to nedostatkem vody a tak dále, tak dobře, tohle zdůvodní, když samozřejmě mu nevěřím, tak ho jedenkrát vemu, že mají pravdu, budu jim věřit, ale že se jim to stane po druhý, tak když by skutečně měla tenhle problém a teď vidí, teď je vlastně velice důležitý období pro ty politiky, tak by určitě dohlídli na to, aby se jí to nestalo po druhý nebo po třetí. A jak je vidět, se to stalo bez problému po druhý. A nikdo tomu
takzvaně nepředešela. A to znamená, že nikdo neví, proč to je, protože by se tomu přizpůsobili a snažili se to zvládnout. Protože to nemůžou zvládnout a nemůžou to ovlivnit. Tak zrovna tak, jako se to stalo u Clintonovi. Já nevím, jestli to už jsem se vás ptal, ale vedle ní chodil takovej černej jakoby FBI člověk, který všude ochraňoval tu Clintonovu. A ten vždycky v ruce jsou to i fotky. Lidi se můžou podívat. Držel injekční stříkačku, protože si mysleli, že je to taková nemoc. Samozřejmě, že když jí tu injekci dal, že to sice na chvilinku uklidnilo, ale stejně z hlediska budoucnosti či pravidelnosti toho záchvatu neovlivnili. A nakonec to skončilo tak, že byla vyřazená. Já bych neřekl ani tak, že vyhrál třeba teď prezident Trump kvůli tomu, že by byl o tolik lepší, ale vyhrál z toho titulu taky na druhou stranu, že právě věděli, že dochází k spirituálnímu úpadku toho člověka, protože všichni musí. Víte, když něco slíbíte satanovi, tak se obvykle upíšete a máte všechno až do té doby, než je čas na splátku. Takzvaně obrazně řečeno. A to je to, co se právě děje s Merkelovou. Jinak lidi, kteří viděli nebo mají rádi dokumentární filmy z války, ke kterým patřím já a snažím se sehnat co nejvíc těch materiálů, dokumentů, tak to bylo už před koncem války, kdy Hitler povolával na obranu Berlína i 14-leté kluky, kterým dával Panzerfausty, tak on některé z nich, aby je povzbudil, vyznamenával. Byl to jeho poslední filmový záběr, ten byl úplně poslední, a tam právě se přesně takhle mu klepaly ruce. Oni to tehdy vysvětlovali následky toho atentátu Schellenberga, ale já si myslím, že to bylo nervového původu a dokonce bych si vsadil, že to byla taky ataka toho Parkinsona. Takže už to je druhý německý politik, který opravdu v těžkém údobí se začíná takhle klepat. Já jsem zvědavý, jestli paní Merkelová dokončí ten svůj mandát kancléřky, anebo jestli ho opustí ze zdravotních důvodů. To mě velice bude zajímat. Co byste k tomu řekl? Myslíte si, že jí tam nějak medicamentozně nebo psychicky donutí, aby to, nebo pomůžou, aby to dovládla ten mandát? Jako, jestliže je pravda moje úvaha a ne úvahy nebo důvody, které dávají oni, tak to neovládnou. Zrovna tak, jako to neovládnou v případě, neovládli v případě Clintonovi. Jo, takže já si myslím, že ne. A u toho Hitlera, já jsem taky viděl ten film, o kterém právě mluvíte, jak tam dával klukům 14-letým vyznamenání. Ano, ano. A to byla právě, to by se mohli vyprávět celou dobu, o co tam šlo, ale v podstatě, co já jsem slyšel, tak měl brát údajně drogy, který potom dával vlastně těm vojákům, aby rychle bojovali a nemuseli spát a tak dále. Takže jako jaká je pravda, to u toho Hitlera přeci jenom je to v dějinách, to je těžko posoudit, co je pravda a co není. To, že se klepal, to je evidentní. O tom se píše a je to i vidět na tom filmu, jak jste se zmiňoval. A teď, co tvrdí o Merkelové, já jsem i čet takový úvahy, že to má být údajně jeho vnučka. Ukazovali tam Hitlerovu mámu a tak dále, nebo dokonce někdo mluvil o tom, že je to dcera. Ano, ano, dcera, ano. A tak dále, a tak dále. Takže to nevím, ale prostě ať je pravda jakákoliv, tak
to, co se děje teď s Merkelovou, přirozen není a není to podle mě ani problém zdravotní, protože ten by se snažili řešit, anebo by ji prostě omluvili nějakým způsobem. Ale tady je evidentní, že oni nevědějí, kdy to přijde, zrovna tak, jako ona neví, kdy přijde ten záchvat. Jako u záchvatu obvykle, který jsou, ten člověk cítí, že ten záchvat přichází. Že jo? A jak je vidět, u ní to není. Asi tak. Tak přejdeme teď k jiné věci. Co je u vás nového? Teď víme, že jste se měl setkat, nebo jestli se setkal v Japonsku, myslím, Putin v Osace na G20 s ano. Trumpem. Tak tady jsme akorát se dočetli dneska, že se spolu špičkovali, protože Donald Trump uměl pohrozit takhle prstem a říkal ne, abyste se vy Rusové zase vměšovali do našich voleb ve Spojených státech. Tak co se o tom hovoří a píše u vás v Americe? No, v podstatě to záleží na čí je sdělovací prostředek, ten, který o tom píše, což je většinou demokrati, takže furt mluví o něm jako, že spolupracoval nebo nějakým způsobem dělal pro ruskou stranu, myslím tím prezidenta Trumpa. Samozřejmě, že víme všichni, že to pravda není. Teď, jak se sešli, víte, teď je velice závažná doba, o tom se teď nepíše, ale já to chci jenom lidem trošku poukázat, aby věděli, protože všechno, co je vlastně v novinách či na televizi a obzvlášť ve vaší bruselské televize, je lež. Jo? Je to pouhá lež. Ale věci jsou opravdu závažné. Minulý týden, já nevím, jestli jste to zaznamenali, já se k tomu vrátím. Minulý týden byla schůzka, která se týkala ohledně věci Íránu. Ano. Jo? Sešli se Rusko, Spojené státy a Izrael. Já nevím proč, já to vím teda, ale nemluvilo se o tom ani moc tady, že to bylo ohledně Íránu. Jinými slovy, tyhle ty tři mocnosti řešili asi zřejmě otázku, to nikdo neví, co tam řešili, ale z největší pravděpodobností to bude právě válka nebo postih nebo napadnutí Íránu. Takže, ale všichni vědějí, všechny strany vědějí samozřejmě, jak to asi bude pokračovat, tak se chtějí nějakým způsobem domluvit nebo nedomluvit. A to, myslím, probíhalo i teď vlastně při schůzce Putina s Trumpem. To je moje úvaha, která tady probíhá. Protože to nebezpečí té války je obrovský. To teď, ono se o tom moc nemluví, i když to lidi vědějí a i to cejtějí, ale jak u vás, myslím, v Evropě, tak i tady sice se zmínějí o tom, že se potkali, ale už neřešejí nebo neprobírají moc, co se tam řešili. Co, o čem se může bavit Rusko, Spojené státy a Izrael ve věci Írán? No je to evidentní. No je to evidentní, ano. O napadnutí, že jo. Když... A to zřejmě teď řeší i v tom Japonsku. Co jste chtěl říct, pane Pane Doležele, když jsme o tom tady hovořili, o tom útoku, neútoku na Irán, potom sestřelení toho dronu amerického, který ano. údajně měl stát 3,25 miliardy dolarů a oni ho sestřelili a prezident Trump vydal rozkaz leteckému útoku, ale za 10 minut ty letadla stáhnul. A my jsme právě tady řešili s podplukovníkem Kratochvílem možnost vypuknutí války právě vzhledem k těm mezinárodním vojenským smlouvám, které Irán má, a je to takové provázané. A pak nám volala paní Alena, naše posluchačka ze Spojených států, přímo do vysílání s tím, že během toho, nebo před tím naším vysíláním, vystoupil v televizi Donald Trump, který oznámil Američanům, že on za jeho vládnutí
teda ještě bude mít až do roku 20, žádnou další válku nevyvolá. Tak nás to trochu uklidnilo. Hmm. Jo, v pořádku, ale já si osobně myslím, to je můj názor, že to je všechno trošku jinak. Že tady v tomhletom rozhoduje Izrael. Já vám potom můžu říct, proč nebo jakým způsobem to dělá. Je pravdou, že i tady došlo k prohlášení, že takzvaně hodinu před tím, že už letadla byla ve vzduchu, ano, ano. A tak dále a tak dále a měla zaútočit. Já osobně tomu moc nevěřím. Proto to je možná zdůvodnění pro lidi, ale každý z těch států si určitě uvědomuje, jaký jsou jeho schopnosti. A je tady evidentní, je samozřejmě v zájmu Izraeli, aby, nebo si myslím, aby se ten Irán napadnul. Ale z druhé strany taky ne tak úplně je v jeho zájmu. Ono je to velice těžký. Co se stane, když si lidi můžou dát otázku, co se stane, když Spojené státy napadnou Irán? Co se asi může stát? Kdo asi bude bránit Irán a bude vtažený do války? Samozřejmě, že Rusko. Jo? Protože mají společnou smlouvu, teď dali dohromady společné obchodování, i placení, vyjmuli platbu dolarů a bude prováděna v lokální nebo jejich měně. Takže to jsou všechno příznaky toho, jak asi o co tady jde. Tady ne, víte, on na jednu stranu prezident Trump musí ukázat, že je rázný k tomu nutěji, protože by samozřejmě demokrati začali vykřikovat, že je neschopný prezident a tak dále. Takže on musí ukázat, že se nebojí, ale na druhou stranu by to bylo nesmyslný, protože to si nedovedete představit, co by se strhlo. Jako já doufám, že o tom nebudeme muset někdy hovořit, ale tentokrát to bylo během těch posledních 14 dní blízko nejbližší za celou historii, myslím tím válku, nejbližší jako velká kubánská krize, když byla. Ano, víte, ano, jak ano, se sešel Chruščov a zrušili to na poslední chvíli, tak v podstatě to je to, co probíhá teď. A ano. Tady hold v tom rozhodujou, že to tak musím říct, zájmy Izraele, na kterou stranu se přikloní, jestliže, protože tam má na výběr buď to ruskou stranu, anebo stranu USA. A samozřejmě ani jedna z těchto tří stran doopravdy nerozhoduje o tom, jestli válka bude nebo nebude. To už je téma, o kterém bychom museli hovořit trošku z jiné strany, a to ze strany spirituální. V podstatě tyhle ty tři mocnosti potom vykonají jenom to, k čemu dostanou od těch nadřízených povolení. Jo, takže takhle, ale z hlediska války jsme na tom byli opravdu, ještě to není zažehnaný, ale byli nejblíž k té třetí světové válce, ale dle propočtu by neměla vypuknout nejdříve až za dva roky. Takže teď vždycky lidi si musí všímat nejen politických událostí, ale i událostí, které jsou spirituální. Teď byl slunovrat, že jo, proto se vše 21. se vše přivostřilo, protože to se využívá, tohle časové období. A další časové období bude potom na podzim v srpnu. Takže kdy může dojít k něčemu problematickému ve světě. No, ale to už zase trošku jako odbočujeme, no. Není, neodbočujeme. Víte, ono, když sledujete
nebo člověk, když studuje dějiny Spojených států a chování prezidentů, tak já tady mám knížku, nebo respektive takovou brožuru, kterou ten spisovatel, jméno mi vypadlo, už je po smrti. Já jsem s ním hovořil, ale už si nemůžu nějak vzpomenout. Tak to dělal strašně moc dlouho, jmenuje se to 200 let americké agrese, kde popisuje za posledních 200 let všechny, opravdu všechny válečné akce, které Spojené státy dělaly. A tam jsem došel k zajímavému závěru. Nejvíc těch konfliktů Spojené státy rozpoutaly, když ten, který prezident, byl ve svém po druhém volebním období. Protože už stejně po třetí nemohl být zvolen, takže teprve v tom druhém volebním období to rozpoutal. To se dá zdůvodnit z několika důvodů, ale hlavní důvod je většinou ten, samozřejmě oni, nikdo z nich nerozpoutá válku, či se neudělá nějaký velký čin světově bez povolení, bez spirituálního povolení. V tom nerozhodují prezidenti. To jsou mluvčí. Prezident je mluvčí. Jo? Ty, který vrstvy politický, která vládne, dejme tomu v tom státu, nebo ve státě. A ani ty potom ve finále nerozhodují. No nicméně, proč je to ve druhém volebním období je, že třeba toho prezidenta, toho kterého prezidenta, zrovna který je u moci, chtějí tam mít ještě na druhé volební období a nevědí jak jinak, tak většinou, a hodí se jim to takzvaně do krámu, tak to právě vyvolají válečný konflikt, protože to je to, co sjednotí ten národ pod prezidentem, myslím, protože jsou nacionální, ano, že? A těm lidem se řeknou, je to ve vašem zájmu a jste skvělí a mávejte hodně vlajkou. A, takže se lidi sjednotí a samozřejmě ne na druhém místě, ale vlastně na prvním místě jsou ekonomické zájmy. Protože to je, když ten stát má upadnout, tak se většinou vyvolá válka, protože ta vše změní. Samozřejmě, my jsme se teďka nedávno dočetli tady u nás, že se sešel prezident Trump, už je to teda další zpráva, ale my jsme o tom nehovořili, s tím saudským princem a uzavřeli obchod na dodávku zbraní za 400 miliard dolarů. To je sakra velká objednávka. Co říkáte, za 400 miliard dolarů jim budou Američani prodávat zbraně? Já vím, ale k čemu jim jsou? Oni v podstatě, to se musí zase vzít z logického hlediska. Já bych vám dal do hlavy trošku takový obrázek. Jo? Než přejdeme k té dodávce zbraní. A víte, jaký je to obrázek? Jak tam byl právě Trump s tím saudským králem, ano, a drželi tu křišťálovou kouli. Pamatujete? Pamatuju, ano, pamatuju. To se viděl. Takže to je symbolické vyjádření toho, co bude přicházet. A samozřejmě ve hře tam byla Saudská Arábie, ten jejich král a Trump. Takže tam musel někdo něčemu nebo nikomu přislíbit poslušnost a to bylo zároveň zavázání se k odběru těch zbraní. Ne, že by jim byly ty zbraně v podstatě, teď vemte, jak budou Saudské Arábie, k čemu oni to potřebují. Tam jezdí na velbloudech, jako co, ne, že ne, to je tam jenom dan, ty zbraně jsou tam takzvaně prodan, že Saudská Arábie musí zaplatit za to, což se stalo v roce 74, takzvaný petrodollar, kde bylo slíben, že bude platit dolar, který je bejsovaný ne na zlatě, ale na naftě. Na naftě, ano, na ropě. A teď vlastně, co se děje, byla druhá smlouva, že to je moje domněnka, já jsem o tom nikde nečet, že
tady ta koule, to byl symbolický vlastně zdůvodnění, jednak budete ty peníze utrácet u nás, tím myslím u Spojených států, jak to můžou utrácet? No jedině tak, že nekupujou zbraně. Hmm. To je hlavní hnací síla tady. To za prvé a za druhý museli slíbit, že když bude potřeba, tak vyvolají těma zbraněma válku. Ne, že by mohli moc bojovat, ale v podstatě budou jednat ve prospěch někoho nebo něčeho, já vím asi koho a čeho, tak když bude potřeba a nebudou chtít to válečné ohnisko vyvolat na Ukrajině nebo v Srbsku a budou ho chtít vyvolat, dejme tomu, tam v oblasti Izraele, Saudské Arábie, tam v té oblasti, tak o to se má právě postarat Saudská Arábie. Si tolik k tomu. Ano, Saudská Arábie a Katar. Ano, tak dobře, ale Katar. Protože dobře. Katar třeba ovládá už velkou část Velké Británie, protože si tam nakoupili všechno možné, už tam mají majetku, takže ale to je zase na jinou debatu. Ano, to, že jste se o tom zmínil, o té Velké Británii, dneska jsem zrovna četl článek, že lidi hromadně utíkají z Londýna. Ano. Už je to všechno rozprodané a tak. Ale to o tom se ví, jako hromadně budou utíkat z Berlína nebo z Německa, to je jenom teď otázka času. Co byl úkol vlastně teď Merkelový, aby tam natáhla co ne, myslím, spirituální tu úkol a úkol z hlediska světového governmentu je, protože Německo byla mocnost, nebo ještě je ekonomická, hlavně ekonomická a poslouchají, jako ten národ poslouchá. Jste viděli, jak za druhé světové války hajlovali všichni kluci a holky 16-letý, jak jste říkal, chlapci. Tak ten národ to má v sobě a to byl a je předurčený právě k tomu, k čemu bude docházet. A shodou okolností, že zase odbučuju, tak Putin vydal prohlášení, že ten liberalismus, který tam právě probíhá v Evropě a tak dále, že to je začátek zániku západní společnosti. V přeneseném slova smyslu, dneska to prohlásil zrovna. Takže, nebo včera, já nevím, abych zase nelhal. Tak to je jenom tak pro zajímavost. Víte, když sledujete to dění a dáváte si dohromady ty různé střípky, tak začnete chápat, jak to všechno pracuje. Jako když jsme začínali teď vlastně v podstatě spolu, jsme se chtěli zmínit o té demonstraci, která tam u vás byla. Ano, na Letný. Jenom tak, já jsem nad tím trošku zapřemýšlel a říkal jsem si, víte, mně se to celý nezdá, abych vám řekl pravdu. Je tak, mně se to vůbec, ale pozor, mně se to nezdá, mně to připadá, že je to všechno nahraný, abych vám řekl pravdu. A ne, že je to nahraný pro něčí zlo, nejbrž, že to je můj osobní názor, prosím vás, neberte to jako argument, že to nakonec posílí Babiše, jo? Která demonstrace, která je namířená proti němu, v podstatě, na té rozině, tak ho vlastně posílí. Protože kdyby začal Babišovci takzvaně ztrácet, ta vláda, s kým by byla nucená začít jednat a dát se dohromady? Která další strana? Pokud by odešlo ČSSD, tak už tam je jenom SPD. Výborně, ano. To jste správně řekl. Takže mně všechno, víte, jak to vypadá a jak to lidi vidějí a jak tam vykřikujou a chlapec cikánský bango, jak inteligentně má hezký ty písničky. No, tak když to vidím, tuhle tu sbírku těch lidí, co tam vystoupilo, a tak vlastně ta demonstrace
Co ve vás vyvolá, když tam vidíte takový lidi jako Banga a tyhle ty strašáky, co tam vystupují? No odpor to ve vás vyvolá. A psychicky, jak to na vás bude působit? No, že naopak budete podporovat toho člověka nebo tu stranu, proti který je mířená. To znamená Babišovská. Přesně tak, jo? Přesně tak, ano. To takže už... je to všechno jenom hra. A lidi musí, nesmějí být už naivní a musí se zamyslet, než udělají nějaký čin nebo úmysl, ne? Nebo než něco řeknou, tak si to doopravdy musí všechno promyslet. No. Přesně tak. Oni se... víte, co tam bylo největší ztráta pro celé tyhle ty organizátory? Protože oni tam jenom vykřikovali, že by měl odstoupit Babiš a Benešová. Ale oni neřekli, koho by tam chtěli. Ano, ano, přesně tak, máte pravdu. A to samo o sobě je přeci podezřelý, ne? Ano. Protože i Rusové, o tom už jsem stokrát mluvil předtím, v minulosti, když zakládali tu svoji organizaci, to znamená s Íránem a tak dále, tak než zrušej dolar, nebo než vystoupí ze SWIFT, to je ten převodový kurz, tak mají už řešení. Ano. To znamená, vy než něco provedete, tak musíte mít řešení. Kdyby k tomu došlo, co budete dělat? Ono nestačí jenom vykřikovat a něco zrušit, ale i vědět, co budete dělat. A jak jste správně podotknul, pane Kapale, tak to na vás působilo, že všichni vykřikují proti Babišovi, ale nikdo nenavrhuje řešení. Tak to samo o sobě je podezřelý. A už ten jejich vůdce, ten ryšavý minář, ten zběhlej student, mimochodem já jsem o něm dostal nějaké materiály a on tam měl nějaké problémy, takže mu bylo navrženo, aby radši odešel z té Univerzity Karlovy sám, protože jinak by z toho byl skandál. A s tím druhým, s tím pořadatelem Rolem, byli oba dva v té nechválně známé klinice, která tady probíhala, jak tam skvotovali ty a drogovali tam a tak dále. Ale on taky skákal po střeše, ne? Ano, ano, on tam taky byl. Takže když se ho ptali, jestli by mu vadilo, kdyby abdikoval Babiš, ale místo něj tam nastoupil někdo jiný z ANO, takže by bylo naprosto zřejmé, že to Babiš stejně spoza řídí sám, tak on řekl, že by mu to nevadilo. Tak jsem si říkal, na co tedy tyto demonstrace jsou? Proč tam tahají v tom teplu tolik lidí? Mimo jiné bylo tam 60 případů, že tam musela zasahovat sanitka. Ano. A dobře, že jste si toho všiml taky, že nejsem v tom sám, ale víte, ono je to všechno jenom hra. Je to hra o lidi a pro lidi. Oni stejnak ty lidi nemají takzvaný say. To znamená, nemají právo co říct, protože jsou poddaný. Ano. Protože nějakým způsobem, někomu něčemu a tak dále. Proto to řídí všechno tyhle udavači a nebo který se nějakým způsobem provinili nebo na ně něco mají. Ale zároveň já si myslím, že to je takzvaná dvojí hra ještě. Ta demonstrace samozřejmě, jak jsme říkali, to spíš pomohla Babišovi, ale víte, proč myslím, že probíhá a řízená je a dobře financovaná? To je. Já si myslím, to je můj osobní názor, že to má zakrýt právě velice důležitý úsek v našich dějinách a to je, že zase rozkradou Českou republiku nebo Českou provincii. Přesně tak. Ano, navrácením a zrušením dekretu. A to je, co měla ta vlastně v podstatě doopravdy ta demonstrace zakrýt anebo dosáhnout. Pane Doležele, ani nevíte, jakou mám radost, že to říkáte, protože to tež říkám i už dopředu jsem říkal i já. Navíc jsem už tady četl, že kolik toho chtějí sudeťáci, pan Posselt,
ale teď nám hrozí žalobou Lichtensteinové. A pokud jo. bychom ústavní soud, na kterýho se obrátí, aspoň mi to slíbili s SPD, kvůli tomu Walderode, tak pokud by ten Walderode, ten ústavní soud ano, kauzy ano. potvrdil, no tak nám rozkradou Lichtensteinové 3/4 republiky, to nám zbydou nějaký tajden kousky luk a jinak nic. A o to šlo v té demonstraci, abychom ano. tady měli chaos, aby se lidi začali hádat mezi sebou a zatím potichoučku, pomaloučku, takový zaprodaný soudci, jako byl ten Klučík v Hradci Králové mladý. Tak, kolik je mu 15 let? Nebo to vypadal tak, soudce, vypadal ani... Ten tomu by měli vůbec zakázat soudce dělat. No, byl, ten, já jsem ho odhadoval pod 30. No, to je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. Opravdu je to neuvěřitelné. Přesně na tak. toho člověka se jenom podívám a sebral bych mu všechny oprávnění, cokoliv rozhodoval, tak je jasný, že je zaplacený. To je můj osobní názor. Můj taky. Ale jako... Víte, co vám chci říct, ale tohle to všechno je součást hry. Nejenže ten majetek rozkradou a vrátí, ale komu ho vrátí? Němcům. Němcům, víte, proč, tak. proč jsou smlouvy už s německou policií a s německým vojskem? No samozřejmě. Teď už vám už to dochází, protože tady je vlastně, to jsou finální, vy potřebujete ještě majetek, abyste mohl finančně potom vydírat lidi. To už v podstatě už jsem kdysi před 2 lety mluvil o Škodovce, jak dopadli, co udělali a tak dále. Jsou všichni zaměstnanci Němců nebo příkladních firem a tak dále a tak dále. Teď to udělají ještě majetkově a když se někdo bude bouřit, no tak tam hold pošlou evropskou armádu nebo německé vojsko. Ano, přesně prostě tak. Je to, co nedokázali vlastně za druhé světové války, teď mají v pohodě bez problému. A lidi to nevidějí. No. Přesně tak, pane Doležele. Je to snaha o znovu vytvoření 4. německé říše s protektorátem Böhmen und Mähren. A o to se přesně tady tak. teď hraje. Takže máme 21. hodinu u nás. Pane Doležele, já vám tam ano, pustím o přestávce. Takže vám přeju dobrou chuť nebo při polednímu. A já tam pustím ty písničky, které jste si tam vybral. Napsání. A ve 9:45 se opět uslyšíme. A vážení přátelé, vy budete potom moc, zaprvé píšete už SMSky z dotazy, ale ve 9:45 budete moc i volat do pořadu na telefon 731 720 756. Takže my si dáme teď 15 minut písniček. Dohráli písničky na přání a já volám pana Joe Doležela. Slyšíme se? Nemusíte volat, slyším vás velice dobře. Tak. Je to výborný. Výborný, ano. Ještě jednou dobrý večer. U vás dobré popoledne. Ano, je u nás je 12:15 nebo 12:15. 12:15. Tak, ano. Pane Doležele, pustíme se do otázek. Co vy na to? Můžeme, dobře. Já jenom ohlásím našim posluchačům ještě jednou telefonní číslo, že můžete volat i přímo, mám to zapnuté, 731 720 756, ale je tady hodně SMSek, takže začneme hned SMSkami. Zdravím vás, pánové, Merkel baba se klepe jak sulc a zaslechl jsem již z dvou nezávislých zdrojů, že by se mohlo jednat o nemoc kuru. Údajně ji trpí Clintonová, tam je to jasné, ale že by i Němkyně Merkla jedla mrtvoli? Neví o tom pan Doležal víc? Lidi údajně nekontrolovatelně klepou a smějou. Moc zdravím, Petr z Prahy. Tak. Ano, já jsem, abych řekl pravdu, to jsem slyšel. Taktéž. Je to nějaká nemoc, která vzniká, když lidi jedějí lidský mozek hlavně se může dostat, jo? U mrtvejch, myslím tím. A to jsem slyšel taky, ale co je na tom pravdy, přesně nemůžu posoudit, nebo nevím, ale je to každopádně, víte, ono, to společenství těchto lidí, když se podíváte na jejich historii,
kolik lidí třeba umřelo, i když se neříká přímo, jakým způsobem, tak to inklinuje k tomu, že tam něco není v pořádku u toho člověka. Když se okolo něj, prostě jak se říká, na každém šprochu pravdy trochu, to znamená, že i tahle ta možnost, o tom jsme se taky bavili minule spolu, pane kapele, jak jsme se zmiňovali o tom Podestovi, což byl demokrat Clintonový ředitel TT, tak tyhle všichni prostě je to u nich těžko definovatelné, ale každopádně problém tam je. No. Určitě je a navíc známe přeci, tam se proflákla i ve Spojených státech aféra Pizzagate, že? No, to bylo právě ono, to byl právě ta Pizzagate, to byl, kde se měl právě zúčastnit Podesta. To probíhalo vlastně takzvané uznávání satana. Ano, satanistické rituály tam měli dělat. Ano, kde právě ta byla, myslím, Madame Abrahamson, něco takového Jugoslávka, která to tam právě tyhle seance pořádala. No. A nehledě na to, že jsem tady právě v době v prezidentské kampaně ve Spojených státech, tak vylezlo na povrch, že za rodinou Clintonových je spousta mrtvých, záhadných úmrtí. Hovořilo se o 271 mrtvých, kteří zemřeli právě v okolí Clintonových. Ano, o tom jsem právě teď jsem se zmínil, že lidi umírají okolo těch různých lidí z nějakých záhadných důvodů. Já si jenom třeba, co mě tenkrát upoutalo, když jsem tomu ještě nevěnoval tak moc pozornost, to, co se týče Clintonových, oni, že byli původně z Arkansasu, ze státu Arkansas. Takže a tam dělal on guvernéra. Myslím, že... Ano, dělal tam guvernéra, ano. A vím, že tam probíhala taková zpráva, probíhala tiskem, to znamená, že byla pravdivá zpráva. Nikdo neví, proč proběhla, ale bylo to je zajímavý informace, že se tam schazovaly zásilky drog z letadla. Ano. A byla tam schozená právě jedna zásilka. Obvykle se schazuje u záchytných různých bodů, jako u mostu nebo u železnice a tak. Tentokrát tato se schazovala u železniční trati, kde nikdo nebydlí a tak dále, beprostřed lesu. Ale shodou okolností tam byli nějaký dva teenagers, nezletilí kluci, a ty byli zavražděni. Nikdo neví v úzovkách, kdo to byl, proč to byl. Nebyl tam žádný důvod a tak dále a tak dále, a přesto byli zavražděni. No, při schozu těch drog. A jak jsme potom všichni slyšeli z různých plátků tady, tak tam bylo podezření. To je celá rodina, která donejdovala peníze na zvolení Clintonu tady a tak dále, která taky potom ten člověk umřel. Tak to je strašně zamotaná záležitost, ale prostě je to pravda, že umíralo spousta lidí. No, je to tak. Další dotaz tady mám. Dobrý večer, pánové. Síť 5G nemá být v Bruselu. Japonsko se toho rádo vzdalo. Není ta informace ověřená, ale částečně se prý už 5G testuje v České republice v Kolíně. O kácení stromů kvůli 5G jsem také slyšela. Madame Merklová teď v tom druhém případě nápoj odmítla, když byla v záběru kamer, což i chápu, píše paní Iva, tak co vy na to říkáte, že by se to mělo, já to nevím, že by se to mělo tady testovat. Něco jsem zaslechl, ale není to ověřené, takže uvidíme. Ale co říkáte tomu, že by to 5G nemělo být v Bruselu?
To jsem taky zaslech a četl jsem to, nevím, jak dalece je to pravda, ale celkem bych to chápal, že to tam nechtějí, protože tam máte hlavní orgány Evropské unie. Že jo, to, takže ano, ano. To bych celkem pochopil. A to, že to bude v Čechách, tak tomu věřím taky. Já taky, bude. Ano. Já bych spíš řekl, že to bude... tam máte několik dost důležitých věcí, jako jedna třeba, jedna, co se zmíním pro lidi, já myslím, že o tom vědějí, co je v Brně. Že jo, že je tam centrála komputerové bezpečnosti pro Evropskou unii. Ano. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Povídejte. Volám kvůli tomu 5Gčku a musím prohlásit, ačkoliv si vás jinak vážím, tak to je prostě, to si říte doslova poplašní splávy. To se na mě nezlobte. Já si to dám na sluchátku, protože vás špatně slyším. Takže aby jsme si to ujasnili. Vy prostě ani nemáte ponětí, o čem mluvíte, jo. Vy tady pletete hrušky a jabka dohromady, jo. Tady je proto, co je 5G. Já vás zastavím, 5G. Já vás zastavím, prosím vás. Já se jmenuji Vladimír Kapal, a vy? Slušnost. Pavel Řezníček, ještě jednou. Tak to je, pane Řezníčku, slušnost, když se člověk představí. Vy jste se nepředstavil totiž. Já jsem se představil, no. Já jsem to neslyšel. Já vám každý, tak to jméno říkám vždycky. Ale možná se ho ztratilo v tom připojení přesto, ale jo, nezlobte se na mě, to opravdu nevíte ani jeden, o čem mluvíte. Vy terminologicky jste absolutně mimo, jo. Pane Řezničku, zase vás musím zastavit. Vy jste někde ode mě a od pana Doležela slyšel, že jsme se prohlásili za odborníky. Slyšel jste jedno jediné takové slovo? No to ne. Tak moment ještě. My se tady povídáme, pane Řezničku, nepleťte si pojmy s dojmy. My si tady povídáme o tom, jak to na nás působí, co jsme kde slyšeli, co jsme kde četli, ale ani jeden jsme se neprohlásili, a to bych prosím zdůraznil, že jsme odborníci. To znamená, že já nevím, jestli jste odborník, ale až budu chtít slyšet názor odborníka, tak si ho sem pozvu. To za prvé. A za druhý, a pane Řezničku, víte, ono je velice lehké někoho urazit. Víte? A dá se to říci i jiným způsobem. Naschledanou. Tak, pane Doležele, my jsme se prohlásili odborníky na 5G, já teda ne. Já tomu vůbec nerozumím. To jsou provokace, tohleto. Na to jim vůbec neskákejte. Víte, jsou lidi, kteří jsou placení za určitý, aby někam zavolali, něco řekli. On s tím, začne s tímhle argumentem, ale aby vysvětlil, v čem teda jsou naše úvahy špatné, to neudělá. Jenom to rozeberá, rozhodí vlastně ten směr toho vysílání. A nehledě k tomu, že víte, to jsou jako lidi, že když říkají, že chemtrails neexistují, že jsou to ty páry od letadel, jo? A že jsou do kolečka, nahoru, dolů, to nikdo nebere v potaz a neargumentuje. Ne, to je zbytečné se zabývat takovýhlema lidma. Ale ne, já jsem ho vypnul, protože jsem nechtěl, aby tady dělal přednášku pan Řezníček. Jo, protože to, pořádku, to není doba na to, aby tady byly ty přednášky na tohle tu. Takže máme další telefon. Dobrý večer. Ano. Dobrý večer, Honza. Zdravím pana Kapala i pana Doležela. Já jenom krátce takovou faktickou poznámku. Když jsem lezel na rádiovou věž v roce 2003 a lidi si myslí, že když to není vidět, že to neškodí. Bylo mi půl hodiny blbě a co se týče těch větších frekvencí, tak třeba u absolutní nuly máte nějakou energii, je to potvrzený, že tam prostě vzniká nějaká energie. A když máte vyšší frekvence, tak se to tam taky objevuje. A takže já bych jako by tomu do určité míry i věřil, jo, ale to, co bylo předtím, to byl klasický debunker. Ale to nebudeme do toho zabudovat. Já mám hlavní otázku. No, povídejte.
Já jsem se koukal na Českou televizi na jednání o té demisi vlády, o tom, jestli, jak budou hlasovat nebo nebudou. A bylo z toho přímý vysílání. A z ničeho nic, najednou tam byl nějaký odborník a začal se tam vyvalovat nějakým úplně jiným tématem, prostě nedůležitým. A vpravo dole v okýnku bylo, jak dál mluví všichni, jo, ale nebylo slyšet, co říkají. Tak to by mě právě zajímalo, o čem se tenkrát tam mluvilo večer. Nevím, já jsem to nesledoval. Jo. A je to divné, že jo? Já vám to řeknu, je mi to velice divný a mám to i pro posluchače, pro pana Doležela jako studijní materiál, dobrý, protože oni se tam vzájemně obviňovali, že jo, ty mluvící hlavy, a z mého závěru jsem vyvodil, že by ty problémy byly vyřešitelné do 3 měsíců. To, co tam oni probírali. A zájemně se tam obviňovali, kdo co neudělal, jo, a přitom v podstatě oni jsou u vlády, byli tam už asi 2x, 3x a pořád je obviňují. A co se týče důchodové reformy, tak to už věděli, prosím vás, 20 let dopředu, že tato situace nastane. Ano, já o tom vím, to se říkalo více jak 20 let dozadu. Ano, to se říkalo. Jo, oni od všeho mají data, nebojte se. Mm-hmm. Tak to je tak všechno pro pana Doležela, jakoby námět na, jakoby aby se k tomu vyjádřil. A já vám ještě řeknu, když jste zavolal o tom, o těch silách, já mám kamaráda, který byl voják z povolání za minulého režimu a byl velitelem velké radarové stanice na Čáslavském letišti. A protože tam byl jeden, oni měli takové cykly, kdy tam směli být. A on, aby si vydělal na nový byt, tak podepsal, že tam bude ty cykly 3. A dnes má těžké zdravotní následky a je to právě díky tomu záření z toho radaru. A to mi říkal můj kamarád, který to odnesl. Já řeknu ty pocity, nevím, jak to vydržel, ale já jsem na tom vysílači v roce 2003 vylezel jako mladý kluk, protože tam nebyly kamery. Šel jsem se tam podívat a hledajte se, nemohl jsem usnout, bylo mi na zvracení a bolela mě neskutečně hlava. Tak co to pak teďka bude dělat v těch frekvencích 30 000 Hz v další době? No, nebo a víc. Ano, přesně tak. Z toho máme taky strach. Díky. Tak děkuji moc krát. Tak pane Doležele, prosím. No, je to samozřejmě ten hoch, nebo ten pán Řezníček, jak tady mluvil, ten mluvil z cesty. Vždyť stačí mikrovlná trouba, že jo? Něco zakázané v určitých státech nebo městech. Proč jsou zakázané mikrovlnky? No, protože vydávají záření. Zrovna tak, jak jsem teď říkal, že škola soudí tu kampani, která právě dělá tyhle zářiče, že to měli do určitý vzdálenosti od školy a 120% těch dětí mělo začátky rakoviny a rakovinu. Tak někde problém prostě musí být. To je zbytečný o tom hovořit, ale je to 100%, že je to neblahý vliv na lidský organismus a to je taky proč to takhle bránějí. Já, co osobně jsem třeba viděl a vidím na každém kroku, jsou ty vysílače, které jsou v podobě umělých kaktusů, to znamená, udělají vysílače, dají tam ty zářiče a přesto udělají jako kaktus nebo normální strom na barvě, že to ze zdálky nepoznáte. To není kvůli estetické. To, aby si lidi nevšímali a s hrůzou nezjistili, že každých, já nevím, 15 kilometrů máte nějaký vysílač. Takže za nějakým účelem to je, že jo. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Ano. Dobrý večer, pane Vladimíre, u telefonu Budky Leoš. Já vás zdravím a zdravím pana Joe Doleža do Los Angeles. A já jsem chtěl říct, že jdu klapit, aby se nenechte vyprovokovat s panem Zvětičkem, to je jedna věc. A druhá věc, já jsem ten pozval to, co bylo ohledně výkloveň nevěří vládě sledoval a můžu vám říct, že to celý večer, když jsem to potom musel nechutí vypnout, tak to byl de facto meeting Pirátů a ODS. Takže to bylo opravdu velice jako nechutné. Děkujem, já to nesledoval.
No já jsem to schválně sledoval jenom kvůli tomu, abych prostě viděl, jaké nechutnosti prostě se tam jako budou jako provázet. A opravdu to byl meeting Pirátů a ODS. Tak jo, jinak jo, pane Vladimire, vás všechny zdravím a pana Joe Doležela taky do LA a děkuji. Všechny poslouchače Svobodného rádia. Přeju hezký večer. Dobrou noc, pane Budský. Děkuji, dobrou. Tak, dobrou. Tak to bylo jenom informace, tak já mám další telefonát. Dobrý večer, můžeme hovořit? Ano, já si vzpomín. Buďte tak laskav. Jo, tak dobrý večer, tady František z Moravy. Je zajímavé, že někteří lidé spolu myšlenkově souzní, aniž by se znali a někdy dané téma probírali. Ale já bych měl otázku na pana Doležala. Ano. Můžu? Ano. V minulém století došlo k vyznačné historické události se značným geopolitickým přesahem. Ale mně se zdá, že po 50 letech to bude blamaž století. Mám na mysli přistání amerických kosmonautů na měsíci. Co si o tom pan Doležal myslí? Já jsem porovnával technické údaje a z toho mi jasně vyplývá, že jedině na přirozené síly by je tam museli vynést a zpátky snést. Tak já... Pane Františku, vy jste už o tom hovořil jednou. Já vám doporučím pořad, který jsem tady měl, a jmenuje se to Bylo přistání skutečné nebo humbuk. Je to v archivu. To jsem nevěděl. Takže to je jenom pro vás. Najdete to tam. Co z toho vyplývá? Byli nebo nebyli? Já jsem přesvědčený, že nebyli. No já taky ne. Ale necháme pana Doležala, co si o to myslí. Ano. Pane Doležale, prosím. Já bych spíš myslel a řekl bych, aby to rozebral pan Řezníček, ne? Ten takový inteligentní člověk, ten by nám to mohl vysvětlit. No nicméně, jestli se mě ptáte na tuto otázku, jak vám řeknu, že dle mého soudu, který není odborný, je jenom logický, tam v životě bejt nemohli na tom měsíci. Nejde jenom o ty pásma, radiační pásma, všichni už by, ty by se vařili a tak dále. Jde o tenkrát v tom roce raketový motory, který ten raketový motor musí mít nějaký odpor vzduchu, aby mohl jako dál pokračovat a hlavně, aby se mohl vznést ta sonda z měsíce nazpátek. Potřebovalo nějakou sílu. Nehledě na fotografie, které tam jsou a vlajka, která vlaje, když tam není žádný vítr a tak dále. Vedle mého je to můj osobní názor. Já si myslím, že tam nebyli. Tak a já řeknu jeden fakt. Já jsem předtím viděl záběry z tehdejší sovětské televize z přistání lunochodu, jestli si na to pamatujete, který tam přistál a bral záběry, jak to tam jezdilo po tom povrchu. A tehdy tam byl pan Trávníček, takový pán, který měl tady jeden takový vlas, velice rozumný odborník. Jo. A ten říkal, že první záběry budou zhruba až po 3 dnech, než se díky přistání měkkému usadí prach. Ten měsíční prach, protože na měsíci, jak známo, je 6x menší přitažlivost. Když si vemu všechny detaily přistání Apollo, tak oni tam celkem byli 72 hodin. To je přesně ten čas, kdyby se usazoval v přistání toho Eagle, toho přistávacího modulu, kdyby se usazoval měsíční prach. Ale oni přistáli, žádný prach tam nebyl, byli tam 72 hodin, odstartovali. No prostě, to musíte rozumět, pane Kapale, to je takzvaný americký přistání. Aha. To je hollywoodský. Hollywoodský. Nehledě na to, že se Stanley Kubrick před smrtí přiznal, že to všechno natáčel a proto taky zemřel. Nejen proto, ale on natočil i
zajímavý filmy o svobodných zednářích, jak říkáte u vás a tak dále. Takže všechno je to, je to všechno divadlo. Prostě. Víte, já svým způsobem začínám i pochybovat, že tam kromě sondy, kde nejsou lidi a tak dále, že tam nikdy nikdo byl, nebo něco poslali, nebo nikde lítal. Víte, ono je to jednoduché, když ovládáte televizi a sdělovací prostředky, tak já vám vydám zprávu, že pan VK byl na měsíci a podpořím to nějakým vzdáleným filmem a všichni to budou brát jako bernou minci, že to řekli v novinách a že o tom viděli film. Takže já opravdu pochybuju. Abych vám řekl pravdu, já čím dál tím víc začínám pochybovat, a to už pochybuju dlouhou dobu, o zprávách, které se dovídáme, o vědeckých výzkumech a o odbornících, kteří něco tvrdí. Opravdu by to mělo být všechno to naše uvažování založené na logice. No. Ano, spíš prosím. Pane Kapale, jestli můžu ještě tomu něco dodat? Ano. No, podívejte se. Američané nakupují ruské raketové motory, oni se značí RD-180, už několik roků a mají smlouvu do 31. prosince 2022. To znamená, až 23 budou vyrábět svoje motory na stejném principu, jak jsou ty ruské. Ale tenhle princip s uzavřeným cyklem spalování, jak mají Rusové, to už měli v 73. roce. Takže ti Američané mají 50 let technologické zpoždění. Ano, já o tom vím, že oni zkoušejí motory, padá jim to, nejsou schopný vyplnit. A dokonce šéf NASA prohlásil, a tady to bylo také v tisku, že snad v roce 2022 až 2024 vyvinou motory, které by je byly schopny přivést na měsíc. Takže jestliže tam před 50 lety byli, tak mohli použít ty staré osvědčené a mohli tam letět taky. Ne, byl to humbuk. Je to všechno. Víte, ono je to všechno divný, když si to tak vemete. Přeci Američani, teda my, nejsme tak hloupí, aby jsme, když teda bereme ruský motory k raketám, že by neudělali přesnou kopii, jako to udělali v Číně, nebo ještě lepší. Víte, že mně to připadá všechno jako domluva, ať je to první, druhá, nebo druhá světová válka, ať je to všechno. Mně to připadá, že každý ten, který celek, má předurčenou určitou funkci. Tohle všechno, jako co, o čem my se bavíme, to je jenom vomáčka. Vlastně funguje jako rozdělení lidí, aby nikdy nedošlo k sjednocení nebo stejné myšlence. Tak i tady v tomhle případě, o kterém se teď bavíme, to znamená raketový motory nebo tak, nedává smysl a vy mi neříkejte, že tady nejsou schopni lidi, když tady začínal von Braun po druhé světové válce, když ho ukradli, vzali ho z Německa, ten tady ved NASA a raketový výzkum. Víte, to je to všechno divné a nedá se ničemu věřit. No, pane Dolaž, ale není to jenom o té konstrukci, která přidává 25% výkonu, ale je to i o technologii, o metalurgii. Oni vyvinuli speciální slitiny, které za vysokou tlaku a žáru neoxidují s kyslíkem. Jinak, kdyby tomu došlo, tak to stěnu toho motoru, která je 8 cm silná, roztrhá. Takže, jistě, chápu. Já vám, máte pravdu, akorát problém je tady taky s tím, že jak jsem se teď zmínil o von Braunovi, který tady vlastně ho vzali od fašistů. Ano, vytvořil projekt Gemini. A tady ved NASA, ten letecký ústav, že on by to nevěděl a že Němci, který údajně měli vyvinout
létající talíře, že by oni o tom nevěděli. Já si myslím, že tady je spousta věcí, které spíš my nevíme, to, co oni vědí. A oni prostě manipulují s vědomostmi našema, nebo to, co pustí do éteru, jak to má být, nebo kdo co vymyslel, nebo nevymyslel. Jako má přijít teď zase v období, kdy se všichni úspěšně, to bude poslední taková stage ještě před tím New World Order, že nás údajně mají napadnout aliens, že jo, jako UFO, UFO a tak dále. To má i poslední stage. Takže víte, ono je opravdu těžký vědět a dohadovat se o tom, co kdo, která strana věděla. Ono, jak se říká, všechno je úplně jinak. Věřte mi. No, já poslední větu, jestli můžu. Víte, Rusové tohle nikdy jako nevyvraceli. Prostě k tomu mlčí. Ale oni oni dostali skvělou nabídku ve finančních půjčkách, licence nakoupili, protože oni měli připravené rakety, které by startovaly na měsíc. Ale v 74. roce došel rozkaz z Kremlu všechno zničit. No a pak v té době Poláci postavili automobilku na Žiguliky, postavili Kamaz, nakoupili moderní obráběcí stroje. No a díky těm moderním obráběcím strojům a centrum začali vyrábět ty motory RD-180, které jsou dvakrát větší, než byly ty původní NK-33. Já vám úplně naposledy, úplně naposledy na tuto téma řeknu, že v knížce co nesmíte vědět od Američana, osmanského spisovatele Mitchella se psalo, proč Rusové o tom mlčeli. Protože správně jste říkal, byly tam postaveny dvě fabriky na Kamazy, byla tam postavena v Toliati Lada, byly tam postaveny traktorové závody na pásáky, na kolové traktory a byly tam technologie dovežené. A to vše, prosím, podle pana Mitchella v knížce, co nesmíte vědět, vyjednával Rockefeller a platil to americký daňový poplatník. Rusové to nikdy nespláceli s výměnou za to, že nebudou dementovat americké přistání na měsíci. Ano. Tak to, já jsem tuhle informaci jsem neznal, ale myslel jsem si, že to tak je. Tohle to bylo v těch knížce. Já vám děkuji za vaši vyčerpávající odpověď a loučím se s váma. Nasledanou. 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 Ono se o tom psalo v několika knihách. Tak já vemu další SMS-ku. Ano. Pane Doležele, píše paní posluchačka Eva. Papež Jan Pavel zradil Krista a také měl třes nemalý. Co myslíte, pánové, byla to známka satanismu jako u Clintonové a Merkelové? Ptá se posluchačka Eva. Je to sice hezká otázka, ale já ji nerozumím. Papež Jan Pavel II. Měl podobný třes, jako měl, jako má Merklová. Chápu, já jsem myslel, že to mělo něco společného s Biblí. Ne, těžko říct, tam se to projevuje několika způsobů, to je, musí být neomylný znamení, že je doba splátky, jako je třeba tenhle třes. A nebo to bylo oko, víte, jak se říká monokl? Ne. Ano. Ano. Tak třeba to je jenom krátkodobý označení, že něco nesplnil, co slíbil takzvaně satanovi a to jsou obvykle, to měl právě i ten papež a různí politici monokla na pravém oku. Ano. Jo? Takzvaný monokl, i když tam třeba nebyl žádný úraz nebo nic takového, objevil se z ničeho nic. Ale tak to je to, co jsem slyšel taky. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Já jsem na vaší straně, jo, ale já teď malinko do toho trochu vlezu. Popírat to, že Američani nebyli na měsíci, v podstatě
tématem tím, že raketový motor potřebuje atmosféru, aby mohl běhat, to prostě nedělejte, protože to ví každý, že takhle to nefunguje. Rozumíte? Já se nebudu bavit o tom, jestli tam byli nebo nebyli. To je otázka spekulací. Nicméně technika v té době byla k dispozici a měli. A zase neznáme vaše jméno. Dobře, já jsem se, pardon, Petr, jo? I co se týká té debaty ruského a amerického motoru, tak ten princip s vnitřním cyklem je známý strašně dlouho. To nebyl problém, že by Američani nevěděli. A jde o to, že šlo na to jinou cestou. Tam je skutečně jediný rozdíl v tom, že ten motor, který běží s otevřeným cyklem, který hnal teda Saturn 5 k měsíci, tak byl poněkud neúsporný. Asi o 10%. Ale byl daleko jednodušší. Dobře, a co dál? Já jako nechápu, my nejsme odborníci na raketové motory. Já jsem uváděl fakta, která jsem se dočetl, proč si myslí americká veřejnost většinová. Pane Kapale, to je jedno, ať si ten pán myslí, co chce. Ono v podstatě všichni máme pravdu. A nebo naopak nemáme pravdu. Jak se říká, všechno jinak. Moje úvaha i vaše úvaha byla taková, že tam nikdy na tom měsíci třeba nebyli. Ale to neznamená, že tam třeba byli. Já se setkávám s různýma lidma, který naopak tvrdí, že tam na měsíci dokonce bojujou. Nebo že na odvrácené straně. Nebo někdo říká, že je to jenom měsíc, že je oběžný satelit. Já si vás vážím, který, já vás poslouchám, ale, tak vám trochu skočím dobře, do řeči. Ale to se bavíme nebo dohadujeme o ničem. Protože vy nemůžete prokázat to, co tvrdíte. A ani my to nemůžeme prokázat. Jako o spalovacích motorech, to je otázka jedna, dejme tomu, ale o tom, kdo kde byl, nebo na měsíci byl, nebo nebyl, jak mi to chcete dokázat, že tam je to vidět do země daleko, nebo že viděli, nebo že pustili film, tam přeci nejsou žádné argumenty, že to dobře víme. Tak, a přistání jsou vidět daleko hledem ze země. Tak chcete říct, že čínská vesmírná agentura lže? Čínská vesmírná agentura tam poslala několik oběžnic měsíce, protože si tam kolem dokola, protože si tam testovali tu odvrácenou stanu, kam jako první poslali tu družici nějakou a vydali prohlášení, že nikde na povrchu měsíce nenašli stopy po lidské činnosti. To je jedna věc. A druhá věc je, já jsem četl vyjádření dánských vědců v roce 2010, kdy si půjčili za velké peníze Američany přivezené měsíční kameny. Američani jim to půjčili pod podmínkou, že nebudou provádět zkoumání vědecká, ale pouze je vystaví v nějaké výstavě. Dánové tomu to podepsali, ale zároveň to podrobili zkoumání a zjistili, že všech 27 těch objektů, které měly být původně z měsíce, jsou zemského původu. Na Češi to Američani sebrali a veřejně prohlásila NASA, že měsíční kameny už nikdy nikam půjčovat nebudou. Chcete říct, že Dánská akademie věd lže? To nevím. Pane Kapa, nicméně, já jsem technik, celý život jsem technik a kosmonautika mě baví se dlouho. S tím, co oni tam letěli, tak to se ještě pořád nachází v různých muzeích po celém světě. Všechno to dává smysl a je to technicky schopný tam doletět a vrátit se. Čím to teda trvá tak dlouho tam teďka letět, když už to bylo nejdřív 6x odloženo, protože už tam měli letět za Obamy. V podstatě není důvod. Potom to tenkrát odložili to znova a dneska nedávno jsem četl, že snad v roce 2025 budou mít schopný motor, který je dopraví k měsíci. To bylo vyjádření NASA. Já nejsem odborník na kosmonautiku, já dávám dohromady dostupná fakta. A já jsem vám tady říkal fakta, který jsem zjistil, a která mě vedou k přesvědčení, že tam nebyli. Jestli máte jiné přesvědčení, tak na to máte právo, já vám to neberu. A to je asi tak všechno. No, jako
Já říkám, já s váma v řadě věcí souhlasím, ale nicméně, když zazněl od pana Doležela argument, že raketový motor potřebuje atmosféru, tak to nejde. Já myslím, že to jsou zbytečný. Já tak díky za zavolání. To jsou takzvané hospodské debaty. Je pátek, zřejmě, že jsou nějaké restaurační oddělení ještě otevření. Takhle, ale ono to hlavně... To nikam nevede. Pane Doležele, hlavně strašně zdržuje, protože tady máme konkrétně dotazy. Ano. Dobrý večer, všimli jste si oblečení toho mináře a rola? Minář chodí pořád ve stejně hnědé košili a ten druhý má na hlavě tyrolský klobouk a kšandy, píše Ivana. Ano, slyšel jsem to. Je to klasická takový, řekl bych, uniforma sudeckých Němců a předchůdkyně nedokošiláčů, tedy S.A. Ernsta Rehma, ale to může být náhoda. Pane Doležele, co vy si myslíte? No to jsou takzvaný, to bývalo Kurzhose Ausleder, ano, si ano, pamatuju. Ano. Ty kraťasy tak s tím jelenem, z kůže, jak se prodávali už tenkrát ve východním Německu. Já nevím, já ty dva mlináře, whatever, a to nepozoruju, jak jsou oblečený. Já si spíš všímám gest, který používají politici, a teď už i v Čechách jsem si všiml, to jsou taky naučen gesta, to znamená, že oni už mají, že je kaučujou, jak se mají chovat a jak mají používat ruce. Třeba si teď všimněte, což nebejvalo, proto jsem si toho všimnul, u českých politiků, a nejen, jestli se dají nazývat politici, jako jsou piráti nebo whatever, jak chcete nazývat, tak mají třeba, když mluví a už jako je tak důležitý, že je na televizi, tak používá třeba pěstičky, nebo ve který má jako pěst zatnutou a zdvihnutý palec. To jsou určitý takový gesta, který používají i tady politici a který, to jsou subliminální message taky, aby dodal jako větší důležitost tomu slova, tak nejen, že chodí určitě, že používají určitý gesta, ale chodí i v oblíkaní. A to je jim doporučen. Ne, že by se tak v tom oblečení chodí, cítějí dobře, ale mají i svoje vizážisty takzvaný, který jim říkají, co by si měli vzít na sebe, jakou barvu by se měli vzít na sebe a tak dále a tak dále. No, asi to k tomu. Tady nám pan Petr z Prahy připomíná, já to přečtu celé, moc děkuji, pánové, ta žena se jmenovala Marina Abramovič, ano. Kterou pan Dožal myslel. Zdravím, skvělé vysílání, Petr z Prahy. Tak děkujeme, pane Petře, za upřesnění jména té dámy. Tady je otázka, která není podepsaná, takže se jí nebudu zabývat. Tak. To nám někdo vyhrožuje, pane Kapale, ne? Nevím, ne. Tam se ptala otázka na Walderode. Co říkáme na Walderode? Já to teda řeknu, ale dobrý večer, chci se zeptat pana Doležele ohledně Walderode. SPD to dalo k ústavnímu soudu. Je nějaká šance to zastavit? Takže otázka celkem dobrá, ale já nemám rád, když nejsou podepsané, jo? Jo, chápu. Jestli se k tomu můžu vyjádřit, ano, ano. Ono je to všechno velice těžké. Tady vidíte, s jedním se dohadujeme o tom, jestli přistáli, nepřistáli na měsíci. Pak se bavíme o tom, jestli Walderode, nebo jak si ten šlechtický údajně rod říká, přebere majetek. Víte, co je na tom to nejhorší? Že to lidi berou názor za prvé, jaký říkáme my, nebo jaký slyšej. Ty lidi se nechají vodit a neboli ovlivňovat. Teď je to přeci jednoduchý, co by se třeba mělo dělat. Lidi, když řeknou, že to takhle nebude, tak to tak nebude. Když, dejme tomu, nějaký soudce, já nevím vůbec, co je to za post, co je to za soudce, dá rozhodnutí, který je absolutně proti všemu, co známe,
že vrátí majetek, no tak to soudce, to je ale i tady, ten soudce lze odvolat. To znamená lidi, nebo já nevím, jak dalece tenhle soudce nabyl svýho zaměstnání, ale ten lze odvolat. Já bych být prezidentem, nebo kdo ho pověřuje na ten post soudce, ho okamžitě odvolám. Okamžitě ho odvolám a musel by před nějakou komisi a zdůvodnit, kde nebo podle čeho, kde vzal ten názor, že to vrátí, co ho k tomu opravňuje. Rozumíte? Pane Doležele, u nás se soudci odvolat nemohou. Ani prezident je nemůže odvolat. Jediné, co můžou, tak na něj dát kárnou žalobu, dejme tomu tady v tom případě pro porušení zákona, a ten kárný senát může pozastavit tu činnost, ale nikdo ho nemůže odvolat. A právě proto přichází SPD, Tomia Okamury s tím, že by měly být tady přímá demokracie, tedy přímé volby, i odvolatelnost politiků i soudců. Ano, ono by to mělo být tak, samozřejmě, že soudci mají být, nebo můžou být, i tady jsou, jmenovan, dejme tomu, guvernérem tady. Máte různý postavení různých soudců, nejvyšší postavení je federální soudce. Tam to může jmenovat třeba prezident. A tak ho odvolat samozřejmě. Ale jsou i soudci, který dejme tomu lokálních soudů, který jsou určovaný a odvolatelný lidma. Ano, ano. Normálně. Ano, jsou volený. To znamená, že jestliže ten soudce je ožeralej a přejede někoho, dejme tomu na křižovatce, tak nejen to, že ty lidi ho můžou odvolat, ale můžou ho i zavřít a zrušit mu, protože všechno je pod určitou licencí. To znamená, že on musí mít i licenci soudní, tak tím, že nesplňuje určitý požadavky, že je bezúhonej, nebo že nespáchal trestný čin, tak se odvolá a i se soudí. Já vůbec jsem kolikrát přemýšlel, to se mi strašně líbí, ta imunita u vás těch politiků. No není to nádhera. Je. Prostě já bych do té politiky vstoupil už ani ne kvůli penězům, ale že bych byl imunní. Já bych potom mohl chodit a vykrádat v obchody a nikdo by mě nemohl odsoudit. Jedině mě by mohl vydat ten výbor tam, ten sněmovní, a ty bych zase uplatil, že bych jim dával z té krádeže 10%. No to je přeci parádní zaměstnání. Já vůbec se divím, to je kdo tohle vymyslel prostě, to, co tam máte za politické zřízení, to je sen. To je prostě politický, to nejsou politici, ty žijou ve snu, to je pohádka prostě. Jo, že to je ale evropská zvyklost. To je nádhera prostě. No. Ta imunita je evropská zvyklost, ta tady je. Ale no, to tady, evropská, já vím co. Ale... K tomu Valderode, SPD to ano. Ještě jinak se tady omlouval, posluchač podepsal se, takže díky, pane Milane, ale já nevím, jestli už to SPD podalo. Já když jsem tady minulý týden měl předsedu bezpečnostního výboru sněmovny, pana Radka Kotena, tak on tady prohlásil, že rozsudek krajského soudu z Hradce Králové o kauze Valderode předali právníkům, aby vypracovali ústavní stížnost pro porušení zákona. Takže já nevím, jestli už to podali, ale jak to dopadne, jestli to lze zastavit, bude záležet na rozhodnutí ústavního soudu. Tady je veliký... Já bych vám ještě k tomu dodal, pane Kapale. Máte pravdu a je to správný, ale o to se vůbec nejedná. O co se jedná, že i když to bude zamítnutý to rozhodnutí toho soudce, tak je to vlastně v podstatě taková ta rybička, co se dá mezi lidi a mezi tu společnost, a sleduje se, jak se bude reagovat. Samozřejmě, když mu to neprojde teď na poprvé, to jeho rozhodnutí, tak se bude ty politické, ty síly zatím budou šachovat, jakým způsobem to bude providitelné na podruhý tak, aby to prošlo. O to se jedná, že jo? Ano, protože už tady je připravená ta žaloba Lichtensteinu, který by nám sebrali majetky
neskutečně větší, nežli byli Valdorode. Takže uvidíme. No jistě, jinými, víte, ono, máte pravdu, je to tak připraven a bohužel musím informovat lidi, že to není náhoda, že to není připraven teď. To jsou dlouhodobý plány a mezi nimi je i tenhle plán a ty jsou třeba 20 let dopředu. Že už třeba jenom jakým způsobem proběhnou 89. rok. Potom zákony, které byly ustanoveny do naší ústavy v 93. roce a tak dále a tak dále. No, tak mám tady poslední dotaz, pane Doležale, ano. Protože už ma přetahujeme. Dobrý večer. O fázu přistání byl natočen pěkný film Kozoroch 1. Tam šlo jakoby o Mars, ale souvislost byla jasná. Film je už starý, ale moc přesně natočený. S pozdravem, Oldřich z Prahy. Pane Oldřichu, než dám slovo panu Doležalovi, ten film byl natočený, myslím, že v roce 72, ve Spojených státech byl zakázán promítat a opravdu to bylo natočené jako reakce na přistání na měsíci. Takže jestli ho zná pan Doležal, co tomu říkáte, co nám tady píše pan Oldřich z Prahy, já ten film teda mám, takže opravdu skvěle udělaný. Já bohužel se kaju, ale ten film neznám, já moc do kin vůbec nechodím, ani nekoukám na televizi. Takže já i v tomhle případě teda z toho, že je to starý film, tak jsem ho neviděl. Každopádně se k tomu lze jednoduše vyjádřit. To znamená na každém šprochu trochu pravdy, pravdy trochu. A to v tom jsou ty lidi na to, aby mohli natočit nějaký film, nebo univerzity, aby mohli vydat nebo cokoliv studovat, musí odnikat dostat nějakou myšlenku. Rozumíte mi, to, co v životě nevidíte, nebo o čem neslyšíte, tak si nemůžete ani udělat představu. A to je... Takže ta idea odnikat musela přijít a to bylo zřejmě i tenhle ten případ tohohle filmu z Marsu. No. Je to velmi pěkný film a hrál to... Říkám, bylo to natočené, myslím, že v roce 72 a vím o tom, že se ve Spojených státech bylo staženo právě proto, aby to nebudilo emoce vůči tomu slavnému, protože v té době ještě tam další a další ty mise lítaly. Takže, pane Doležale, máme u nás 22 hodin 5 minut, takže já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Děkuji za příjemné povídání a za 14 dní se budu těšit zase naslyšenou. Výborně, zdravím našich 5 posluchačů, který máme, nebo 4 až 5, jak říkávám, a přeji všem dobré noci. My vám přejeme dobré odpoledne. Děkuji. Takže to by bylo z dneška všechno, vážení přátelé. Já se s vámi ze studia Beta taky loučím a předám vysílání dalšímu studiu a vy si můžete poslechnout další pořady Svobodného rádia.